ale my jsme dál mnohem. My jsme za tou velkou budovou, ale tady se nedostaneme. Tady tolik lidí, kdybyste tady byli před hodinou, tak sajka, tady se ani nedostaneme. A já pro... Ne, ne, já pro vás taky nemůžu zajít, prostě to je už, tak když tak, hej, tak si za...